Ta prsa je zda. Čus, vítám tě u dalšího weekly vlogu. Tenhle týden bude zase nabitý, divoký, šílený, plný srandy, plný bitek s Randolfem a bude to fajn. Takže, let's go! Já jsem už od rána na nohách a... Právě jsem dorazil. Zabím! Čus! Čau, vítám tě u nového videa. Čau video. Jak se máš? Dobrá. Jo, jaká byla cesta? Parádní. To je dobře. Málem jsem zaspal, ale jenom málem. Kdyby jsi skončil někde v Polsku. No, paráda. Parádička, tak my jedem. Takže, update, dorazili jsme na barák, byli jsme vyzvednou samolepky, textil. Dovezl jsem tady toho Dlouhána sem. A teďka se jdem tady u Randolfa na papat. Byli jsme pro oběd. Co to je dobrého teda? Dobrého nic. Není to dobré? Jo, vypadá to dobré. Uč. Bíjač. Bíjač. Určitě lžičky. Jak se ti líbí tady u Randolfa? Líbí, už jsem tu byl. Pěkně. Ty jsi tu nebyl ještě, jak to má udělané, ne? Jo. Ne takhle úplně, ale... První den jsem tu byl, podle mě, ne? Co tady nic jsem nemyslel. Podle mě to tady ještě hotové neměl. Nevím, ale byl tu. Ukaž to. Ukaž to. Co? Tu ruku, vole. Tu dlaň. Jsi král. Proč jsi to udělal? Jsem chtěl. To je norm. No one rules me. Aha. Ani ty. A proč jsi tady dal něco s rozdáňováním facek? No protože si myslím, že to stejně vypadá a budu si tam moc něco vybrat jinýho asi. Jo, myslíš, že jo? Jo, určitě to tam nebude. To vypadne podle mě. To je ze žvíkačky. Co se s tím dělá? Spadlo mi to z auta. Se k tomu necháváš moc teda pěkně. Já točím kamu na krev. To je všechno. Prostě jsme zjistili. A co bys měl rukavice, kamo, na zimu a byly tam tvoje kéry? Ty vole, to nejde, ne? Vyšit? Já jsem to dělal separavě, ty rukavice. Tak? Aha. Tak on má buldozer. A? Tak já jsem sehnal rukavice a nám jsme potiskli buldozer. A tohle vytiskneš, jo? No to nevím. Jako špínu jako... Ale tohle by šlo? To by šlo, no. Udělat rukavice jako merch. No svojte do komentářů. Šokující. Tak, my jsme zpátky na kanclu. Krátký update. S Dorym jsme dneska natáčeli promo pro jednoho klienta v takovém projektu, co Dory dělá. Takže jsem měl dneska roli kameramana. Pak jsme jeli k nám na kancel ještě, dali jsme nějaký meet. Skočili jsme do skladu, vzali jsme nějaké věci. Hodil jsem ho zpátky do Ostravy. Tam jsme se potkal ještě s Mauglem. Mezi tím, co jsme čekali potom na vlak. A, nebo Dory čekal na vlak. A teďka jsme zpátky na kanclu, kapr stříhá weekly vlog. Jako každý týden. Já tady dodělávám věci, jdu za chvilku balit Grejovi e-shop. Tady. Byl tady ještě kámoš si vyzvednout objednávku, co měl na shopu. A tak no, dodělám nějakých pár věcí na kompu ještě. Ale dneska je pod mě priorita už hlavně zabalit ten shop. A to je asi všecko. Jinak jsem si říkal, že ve weekly vlogu vlastně teďka poslední dva týdny točíme furt jenom práci do kolek Magoři. Tak uvažuju, že se asi půjdeme projet nějakým autem, kapře. Nevím. Přes tento týden prostě se budeme projet. Možná bych vytáhl Žigulíka. Žigula. Protože jsme dlouho nedělali nic o autech, netočili jsme nic o autech. A já jsem si to ani neuvědomil. A normálně bych to asi ani neuvědomil, ale díky tomu, že točíme weekly, tak jsem si toho prostě všiml, že vlastně jenom teďka točím furt práci a dění na baráku a žádné auta. Takže je třeba se věnovat více autům a proto se tento týden půjdeme projet. Mohli bychom taťku ještě ukrást druhého Wranglera, co má. Druhého. On má malého ještě. No uvidíme, tenhle týden každopádně něco dáme. A každopádně, minulý weekly vlog, teď jsem to akorát tam měl ten záběr, jsem měl sestříhaný weekly vlog už v pondělí. Ale nedíval bych se tomu, kdybych tenhle weekly vlog vyšel trošku později, protože jsem dneska ho začal stříhat až v 17.30. Na Evu jsem zapomněl dodat Instagram těch karbonářů a dělal jsem to do 3 hodin do rána, respektive jsem čekal, až to bude hotové, abych to mohl jít na Evu.
To je dobré, že to kapr... No, co jsi chtěl říct? No, že jsem prostě málo spal. Tak chápu, chápu, chápu. Jinak to je dobré, že jsi nakousl to Evo, protože jsme si všimli, že tam píše i pár lidí, že se jim to třeba nelíbí a tak. Tak jako já to chápu, beru úplně každého názor, vážím si každé pochvaly, každé kritiky. Myslím si, že kritika je super, protože ti to posouvá nějakým způsobem dál. Vlastně ještě nikdo to reálně neviděl na živo, to auto, neví, jak to vlastně bude vypadat celé. Furt tam vidí jenom, že ořezáváme nějaké kousky plastu. A úplně to tam hrotí někteří. Tak vlastně jsem z toho takový jako... Nevím, co si o tom úplně myslet, no. Jsem zvědav na výsledek, co si o tom vlastně potom budou lidi myslet. A jak to bude vypadat. Ale trošku mě štve, že já chápu, že prostě jsou lidi, kteří mají rádi Eva a prostě stock Eva. Ale spousta lidí prostě rve na spoustu aut, bodykity, křídla a věci. I na třeba nové auta. A já jsem na Evo vlastně vyměnil plastové splittery za karbonové. Udělali jsme jim nějaké střížky. A furt je to demontovatelné tak, že to prostě okamžitě sundám a je to OG Evo. A není nic vrtané do kastle. A nic není vrtané do kastle, všechno je prostě udělané tak, aby to bylo OK. Nebo jasně, vepředu na splitteru jsou uchyty jako udělané do spodu, ale ty tam byly i tak, protože tam dával ten splitter předtím. A trošku mi to jakoby, mrzí, že to ten člověk ještě nevěděl úplně celé a už to jako drtí. A možná je to proto, že je prostě jako takový ten, že Evo prostě musí být jako stock a že to je klasika stock a tak. Ale když si páš do zahraničí, tak prostě ti lidi to upravují, dělají tam ještě větší mordy, než co dělám já vůbec. A vím, že se to asi sem tam potká s kritikou, protože na to někteří lidi nejsou jako zvyklí. Prostě mě to baví a chci to takhle posouvat. I tribaly na autě. Když jsem dal kámo ty plameny na 14, tak prostě přesně byly dva tábory lidí, kterým se to líbilo a lidi, kteří to odsuzovali. Ale reálně prostě mně se tady ta kultura líbí a líbí se mi, jak to prostě mají v Japonsku polepené. A v Polsku taky má spousta aut tribaly a prostě tady tyhle věci tam dělají mangy a tak. A mně se to prostě líbí, líbí se mi to anime, líbí se mi tady ty věci, tak jsem to prostě začal dávat na svoje auta. A jak říkám, samozřejmě chápu názor i negativní, beru si z toho samozřejmě svoje, není to tak, že no a teď tady tukan nebo tady blbec nějaký, to vůbec, absolutně. Spíš to beru tak, že si z toho jako beru nějaký názor, nějaký prostě poznatek, nějaké ponaučení nebo tak. Ale myslím si, že nevím, cítím to tak a dělám to tak. To samé, jak Čuda rozřezal 13, tak taky prostě je to hardcore a spousta lidí jakoby to strašně hypujou a jsou pak i lidi, kterým se to nelíbí. A to podle mě bude vždycky. Takže vlastně jsem se tady úplně tak rozmluvil. Kapro mi tu trhá kytku. Ne, já se snažím, bože, že to je taková chcípa. Ale nevím, uvidíme. Jsem zvědav, až to auto, to Evo uvidíte naživo úplně tak, jak má být hotové, dodělané a jsem zvědav, co na to budete říkat. Mě to ještě nikdo, ani ty sám jsi to neviděl pořádně s tím spoilerem. To je tak. Spoiler, který k tomu prostě napasovaný tak, aby to sladil všechno dokupy, tak to bude vypadat úplně jinak. Přesně, já jsem to reálně vlastně taky ještě neviděl, protože to křídlo ještě se dolaďuje. Peťa nám vypaluje ty nohy a těším se na to strašně. A určitě si to ukážem tady ve výkli, takže bude na co se těšit. A to je vlastně tak asi úplně všecko, co jsem k tomu chtěl říct a nějak se k tomu vyjádřit. Ale zajímá mě tvůj názor, jestli jakoby, no asi není vlastně názor, prostě někteří lidi jsou takový, že se jim líbí úplně čisté auta, některým se líbí na vzduchu, některým se líbí na prostě nastencované, některým se líbí rozřezané a rozšířené, některým ne, to je vlastně asi těžko, ale je to každého věc hlavně a každý si může mít svůj názor, udělat si to auto podle sebe a tak dále, takže já to nikomu neberu, ba naopak je to super, že má každý nějaký svůj názor. A furt si myslím, že jsme jedna banda lidí, kteří mají rádi auta a tak to prostě je, mělo by to tak být a doufám, že tak bude. Takže konec hlášení. Dobrý den, máme tady úterý. Nestihl jsem ti natáčet dneska přes den. Měl jsem lítačky od rána. A uklízeli jsme ve skladě a tak. Ale došel jsem na barák, dovezli nám zase nějaký textil, takže budeme přebírat. A teď jsme se rozhodli, že budeme vařit? Kapr vařit? Kapře, co vaříš dobrého? Koupili jsme si do Dofem nějaké krkovice už naložené a já jsem k tomu přidal trošku bazalky, ještě tam dal trochu česneku a budeme to dělat. A budete to dělat s Randolfem, jo? Jo, budeme to dělat s Randolfem. My se máme rádi. No, rozhodli jsme si, budeme uklízet, takže já do teďka utírat věci a stříhali jsme si, kdo bude vysávat a nakonec to vzal Randolf.
Do prdele, to tady je domácnost. Takže jdu teďka utírat všechen prach. Kapr se nezdá. Oj. To bude dobrutka, Kapře, mám zamlženou čočku, protože mi tam vyletěl pára z hranolek. Tak už tam dáváš. Já jsem si pát, co tam je. Ty budeš hrát dneska Need for Speed Underground 2? Jo. Styl. Já, to by bylo cool, že? Dívej, no, to bychom mohli. A to chce rám, kamo, ať to vypadá trošku. A to je? Modelka. A? A vidíš dole? Vidím, já vidím, že to je od Kokyho. Styl. A nebo jsem tady? Tam tři auta. Všechny mám. Všechny tvé auta? A je to žluté. To se tu nevleze. A je to žluté. To se tu nevleze. Hm? Styl. Tak musíme koupit rámy. Musíme, no. To zajdeme asi do IKEA nebo někomu. Yeah. No. Kapře, co to jídlo? Já nechci ti do toho moc kecat, ale podle mě se tam bude pálit za chvilku. Nebude. Ona to je moc velké, to maso se nebude pálit. No dobře. Kapr to vyhecoval, udělal k tomu ještě omáčku. Jsem zvědavý na to maso. Co říká Rendě na to teda? On říkal, že... Jestli to bude první jídlo a říkám, že ne, a on říká, že se mě tím pádem nechápe. Jo? Tak jsem zvědavý. Dobré to je. Málo matky. To nevadí. Topinka. Máme tady naše klasické noční debaty se Štukisem. Jak se máš, Štukis, dobře? A, Štukis už papá, takže výborně. Pálím. Chádíš. A jak to jde jinak, dobré všecko? Tak na pohodě. To je dobře. Jsme teďka se Štukisem docela dost v kontaktu. Možná víc než já se svojí holkou. Já taky, protože já žádnou nemám. Aj! No. Tak jo, tak my jdem zas kecat a vybalovat tady merch a tak. Kdo má 2 hodiny 40 se dívat na film? Kamo, víš, kolik měl Endgame? Kdo? Endgame, Avengers. No. To bylo přes 3 hodiny. To je strašně dlouhá doba. A to ještě k tomu to byly 2 filmy, takže dohromady 6 hodin. Kdo to napsal, Lukáš smrti? Randolph. Do jiný. Každopádně máme zase 1 hodinu ráno. Kapl pořád nemá dostřihaný weekly vlog. Mám dostřihaný poprvé weekly vlog. Je hotový? Není. Ale to se stihne zítra. Já jsem douklizal sklad. Nachystal jsem Dorymu věci na tisk. Nachystal jsem Greovi na tisk. Nachystal jsem nám na tisk. Udělal jsem dneska faktury. To je trošku příjemná činnost, ale pak se vzteká, že vlastně lidi neplatí. A tak to je jedno. Teď jsme byli na benzínce, koupili jsme si tam bramburky a párky a jdem spát asi. Jsem kamo koumal, že jakoby měl sice jako náročné, jakoby náročný pracovní, nevím jak to říct, prostě mám náročný život, dejme tomu, že jakože mám toho hodně, ale vlastně když tak uvědomuji, jak točím ten weekly vlog, tak je to takový jako koloběh, furt ve se podstatě stejný. A mění se to jenom jako obdobíma letníma, nebo letníma, jako ročníma obdobíma, tak to už jsem úplně vygumoval. Že teďka vlastně třeba fakt 14 dní, nebo 3 týdny jedu úplně ve stejném koloběhu, úplně si toho všímám. Že jak točím ty videa, tak si to uvědomuji, víš co. Já jsem říkal, že v minulém weekly vlogu ani v předminulém jsme vlastně nejezdili autem. A vlastně já jsem ani nejezdil autem. Já si myslím, že je to jenom hodně repetitivní, ale... Repete co? Repetitivní. Co to znamená? Co je repete? Opakovat. Mm-hmm. Tak co to může znamenat repetitivní? Jo, ale zase potom nasněží, tak to bude zase jiné. Potom roztaje sníh, začne sezona, už to bude zase jiné. A tak, ale teďka mi přijde 14 dní úplně totálně,
jako jeden koloběh. Je to takové, ty bramburky jsou dobré. To nejsou bramburky vlastně, to je Pringles, takže je to taková pasta. Kukuřičný škrob. Tak. Ale je to takové prostě, že jsem se úplně nad tím zamyslel, že bych měl jako dělat i něco jiného vlastně. Teďka jsem fakt 14 dní v kuse jako jenom bombil, víš jak. To je prostě dojeb. Takže s tím něco musíme udělat, aby to nebylo pořád jenom o práci. Protože teďka jsou nejnáročnější 4 týdny v roce. Či je před Vánocema, jak jsem to říkal, všichni všechno chcou na poslední chvíli a rychle a to. A do toho jsou jakoby teďka docela problémy s bookingama od kluků, protože promotéři se bojí korony a začíná se to furt zpřísňovat a tak, takže je to takové, že každý den řeším prostě furt něco koncertová a přesouvání a dohady a nedohady a tak. A taky se musíš naučit říkat občas ne. To je problém. To je můj problém, velký problém. Ale to bych nerozebíral. To bych jsem rozebíral tuhle debatu s koukým tak tisíckrát. A uvědomil jsem si, že v pátek hraju. Vidno ve Míčině. Ne v pátek, pojedeme i na Mejdan. Těším se tam. Mělo by to tam být dobré. A je to skoro doma, takže se tam fakt těším. A doufám, že bude úplně plno. Vlastně minule, když jsme tam byli, tak to bylo, že se tam stala fronta normálně do klubu. A paní majitelka říkala, že už tam dlouho nebylo tolik lidí. Ale teďka je situace taková, jaká je, takže uvidíme. Ale určitě se to natočíme. Takže já jdu teďka už domů, kapřičku. Vidíme se ráno. Kolik staneme? Já nevím. Půl deváta? No, tak nějak. A na devět být ready. To zvládnu. Teď je jedna a půjdu si dát ještě svoji relaxační vanu na hodinu, hodinu a půl. Takže půjdu ve tři spát. Kam já se vždycky bojím jít spát ve tři? Nebo jako kolem třetí, protože je 3:15. No to je horor, takový známý, 3:15 zemřeš. Já jsem mohl vždycky úplně schýzu, že je 3:15, takže se mi něco stane. Fakt? Já se nemůžu dívat na horory, já se nedívám na filmy a na horory vůbec ne. Já jsem z toho úplně vyschýzovaný. A vždycky mám taky divný pocit, když jdu a je třeba 3:10, víš jak. A jedu spát prostě, tak je to takový divný pocit. Já to mám třeba teď super, my jsme se dívali na horor. Teda rozebírali jsme nějaký videa strašidelný s Randolfem. A já jsem říkal, kámo, tady vidím. Jeden snímek prostě čouvá mu to špatný klíčování, špatný ořez, tady to. Ale já jsem spal a hlavu jsem měl tady. Takže já jsem viděl přes ty prosklené dveře a musel jsem se zakrýt peřinou, protože říkal si, je to no fakt blbost. Je to nesmysl, aby se tam něco bylo, ale kvůli toho, že jsem se díval na nějaký videa, tak jsem prostě jsem musel schovat to peřinu, protože to jsem... Tak to zalep. No, abych to chápal, kapr, tady jsem tam přespával, protože se mu nechce jít domů. A máme to hodně, takže... Jsem tam teďka dost. To je vlastně všecko. Já jdu prostě domů, protože nechci spát 3:15. Abych se nebal. Takže... Já mám hranici 5 hodin, protože po 5 hodin neusnu. To si už přepneš, že? Já mám úplně. Vstanu ve 4:50, jdu na záchod, vrátím se ve 4:57 a než usnu, tak je 5 a já neusnu. A než usnu je 5 a já neusnu. OK. Už jsme asi fakt hodně unavení, takže... Dobrou noc. What up? Máme tady středu. Já momentálně řídím, ale nejedu po pozemní komunikaci, takže můžu natáčet. Protože jedu po zahradě. Musím naložit nějaké krabice a nechce se mi to táhat takový kus. Tak jedu teďka to tady projet na zahradě trošku. Naložím to a valím. Ostal jsem totiž takový fuck up ve výrobě. Tak to teďka hrotíme, ať to je všechno v pořádku, ať ten zákazník je spokojený. Jinak nic zajímavého si dneska zatím makáme, balili jsme a chystali jsme, taková klasická sváteční středa. A na barák jsme dovezli to topné dělo, to máme na garáži. Neočeval říkal, že bude zima ve skladu, tak jsme vzali to dělo, bylo tam asi za 3 minuty teplo. Napadla nás taková chytrá věc, že ti ji ukážu. Na to je prostě starý barák a mám tam jeden roh. Tím, že ta paní, co to měla předtím, tak ona žila v jedné místnosti pořádně. Tím pádem tam vzniklo takové vlhké místo. Dobrý. Počkej, jdu ukázat, co se tady děje.
No a nenapadlo nás s Randolfem nic lepšího, než tím dělem namířit na ten roh, to je tam ten. A vytopit to na 35 stupňů. Je tu horko jak kripl, ale podle mě to uskne. Jak to možná nechal i chvilku větra? Ne, já bych to nenechal větratkou. 29 teďka myslím bylo, ne? No ale u toho, chápeš, tam je jako... No nic, jsem si zase s autem tam, ať to nemusím... Tak? Ať to nemusím nosit taky kus. Kaprova jikra, kaprova jikra! Hej, co ty, a co blinkry? Sakra! Oj, co ta zpátečka? Napálil to tam. Kámo, jak on vleze dovnitř, on dostane takovou patku z toho tepla, uvidíš, jo. Já musím říct, že kapr jako jediný dodržuje nějaký parkovací... Hej, on to zboří, dívej. Ne? Ale kámo, jako jediný dodržuje parkovací pořád. Jo, kámo, reálně. On pokaždé stojí tam, jako na stejném místě. Ono, kdyby ta brána se otvírala ven, tak hlavně tam je ještě jedno parkovací místo. No, abys chápal, tak ty auta... Oj! Auta mají stát takhle, ještě to není udusané, musíme tam prosypat ještě jemným štěrkem. Ale kamoš stříká takový ten asfalt, tak on možná to tady přijde zafoukat. To by bylo top. No, nechceš mi jako se fakt parkuj takhle. No, jenom chci tě říct, že Randolph má svůj styl. No ne, já Randolph stojí tak, takhle. Ty vždycky přijdeš jak odsaz a postavíš se tak. Jo. Když je parkoval tu, nevědu, když to jíš tu. Jo, však jo. Odsaz, jo, takhle je to v klidu. Takhle je to v klidu. Hlavně takhle tu furt může zaparkovat jedno auto a teoreticky ještě jedno, dvě. No a tady ale... si natočíš? Tu kameru víš. Kapr si tady vyhrabal díru? Ty máš tolik koní a ostrou spojku, že to je v prdeli. Šokující. No nic, já musím jet, hoši. Takže já se loučím. Co na zítřek? Tady nějaká party? Zítra. Kdy nemám zpět. To je život. Budou buď špagety, anebo vrtulky s kuřecí a sírovou omáčkou. Sírovou, domácí sírovou, no, nekupovanou. Ne. Kupovanou? Ne. Ne, domácí, ale namícháš sírovou omáčku. Rendo teďka vářil, já jsem to chtěl natočit, ale nemohl jsem najít výklik kameru. Hoštišna si dělá dost podobně, jenom tam přehodíš hoštice, takže buď hoštišnou nebo si to. Hoštišnou jsme měli včera, nebo možná každý den něco. To nebyla hoštišna, to byla... Hoši, já jdu, tady ta konzervace k ničemu nevede. To ty, co žereš mekače, víš pochopit? Já nežeru mekače, bracho, co kecáš. A dost! No, já jdu nakladat. Update, jsem na kanclu. Kapr mi jde teďka ukazovat weekly vlog s tím, že asi to dopadne tak, že ho budeme rozdělovat na dvě části, protože byl mega dlouhý a bylo nám líto tam spoustu věcí nedat, takže vyjdou dva weekly vlogy a to je z toho, co si pokatoval, tak z toho děláš jako dva weekly vlogy? Jo. Jste pokatované verze? Jo. První část je od pondělí, úterý, středa. Jo. A pak? A má to hodinu. Jenom do středy to má hodinu. A ty zbylé dny mají kolik tím pádem? Zbylé dny mají 40. Ok, ale vydáme jako part 1, part 2. Ale tak dává to smysl, protože kdybys to udělal samostatné vlogy z toho, co se dělalo. Tak to je hromada. Tak máš půlhodinový vlog. Prostě a to... Já jsem dával hlavně anketu a jako... Páme se schválně. Jo, tady. Zatím hlasovalo 2300 lidí. A 2100 hlasovalo pro to, aby jsme to udělali na dva vlogy. Jo, když jsme u toho, tak hej, jenom je přijela parta z Jihlavy, třeba já nevím kolik, 9-10 lidí, něco takového. A úplně halus, protože já jsem tam dneska neměl být vůbec na garáži. Já jsem jel a na křižovatce jsme se potkali a oni přijeli ke garáži, já jsem tam přijel. Teď jsme pokecali, úplně fajn parta a domluvili jsme si, že přijdou ještě v zimě. Takže cením moc. Protože oni by přijeli z Jihlavy a ty bys tam nebyl. Kámo, mě by bylo tak líto, ale tak, že to byl úplně úlet. To byla úplně prostě náhoda, kámo, já jsem přijížděl ke garáži a přijížděli tři auta. Jako já mega cením, že za náma jezdíte na garáž, že se stavujete a prostě pokecáme. A je to fajn, takže přes zimu si myslím, že budeme dost na garáži, uvidíme. Je vždycky lepší napsat na Instač, já se snažím odepisovat, co to jde. Takže tak, takže to mě dneska mega potěšilo. A jdem teďka se vnohat ten weekly vlog. Jinak jsem byl v tiskárně, řešil jsem ten pruser ještě, co se stal. Plánovali jsme věci pro klienty a pro nás.
do Vánoc, protože už se to blíží. A do konce roku vlastně, no. Takže tak. Ještě mě čekají nějaké grafiky, ale dneska jdu ještě k našim, takže si myslím, že už to úplně nestihnu. Ale měl bych. Klukům pod Molovic dělám nějaké věci ještě a pak nějakým klientům. Ale nebudem se teď zdržovat, protože se jdeme pohledat na ten weeklyblog. Čus, já jsem ještě dneska nezačal točit, ale začínám právě teď. A právě teď se jdeme na obědvat. Všichni tady na baraku. A i Mia. Mia. Tam jsou, myslím. A ty jsi mě všechny sebrala. No, to byly moje nůžky. Dali jsme si Vietnamce pěkně. Kapr má to. Švýcarský nůž. Já jsem si zandal. Au. Závitky. To má kapr. Prosím, kapře. Kapr má ale nahožené maso. To je moje. To je tvoje. Děkuji krásně za oběd. A to, bude to máme my s Tomším stejné. Máme stejné, jo. Tady ještě jednou chuť. Dobrou chuť. Ty jsi vzal ty tyčky? Oh yeah. Tak to vypíbá. Ha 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 ha. Řekni, že tady nádherný. Pojď si pojď na to, kdo ty to pak zamoří. Tebe se to nelíbí? Jo. To zamazovala. No budeš to zamazovat. Ti rozbiju kapel. Ty určitě. Tady je to přimrač, není. No je to trochu přimrač. Není to se světlo. Ne? Tak jo, a ty si kup tohle, já si koupím GT 86. Budem takový dva bratranci. Já chci taky. Ale pro vole, ty. A jako pro tohle bychom fakt mohli. Kapro, musíš vole stříhat. Hej, a pak prodej ikru. Prodej ikru a kup si. Za ikru si nekoupím GT 86, vole. Kapro, zamažeš to ti, říkám. Jo. Co? To je moc práce, kolik mi za to zaplatí? Kde jsou světla? Kde jsou světla? Kde jsou světla? Jo? No? No, dělej vole, nevolej, jeď pro ně. Já přemýšlím nad tím, že bych to koupil na zimu. Jo. Kdyby se to vzal na zimu, motor se zničí přes zimu, aby byl důvod to swapnout a swapol by se to. A co tam chci swapovat? Ne, to ještě nechám takhle, mám nějaký. 2EZ. Asi ne. Já vím o typkovi, který má ještě. Já? Táta mýho kamuši měl Hammer. Já to. A bratranec mého bratrance a z jeho kolena z třetího kolena sestřenka, tak měla Vipera. Fakt? Hej Mango! Ahoj, já tu mám, že slepice mám. Jo? Hlavně že, hej hoši, já přijedu, rychle to musíme zkouknout a musím jet, hej, já nemám čas. A Šimon tam sedí a prý. A kde je ten Mauglo jako? A co tady hrajete? Já jsem přišel za svým kamošem Renďou, vole, tady. Co to je? Se podívat. Pojď to zkusit, Lukáši. Ej, není to nic těžkého. Musíš tam skákat a ze slepice. Jenom to prostě proskáčeš dookola, nic víc kam. Zkus ještě rozbít tu bednu tam, třeba jo. Dostaneš slepici, jak já. Ne, třeba dostanu safe, vole. A máš slepicu, kamo? To je slepice? Jo. A k čemu je to dobré? Kamo, vypadáš jak slepice, kamo běháš a líp skačeš. Ale jako, co to je jako za, co to je jako za hru? No musíš to projet prostě, máš mapu, kterou musíš projet. Ale... Hej, já jsem kdysi hrával takovou motorku, nevím jak se to jmenovalo. Alstomany. Jo. To je top. Kamo, dej tu slepicu, ne? No tak teďka jdej, vole. Však jak letíš! On do tě to ještě vyhodí? Já jsem hodil sebe. No, nevím, no. Jenom, že... Proč u toho takto? Protože mám třeba jako nervy, bracho. Ne, ty, skakal. On! Kdy jsi naposledy skakal? Oj, pojď! To jako, to jsem všechno já mrtvý. Aha. A co když skočíš do toho víru? Nic, já musím najít ten druhý vír. A není to jenom jako? Ne. Bez tak, vole, to tady skačíš jako šulín, vole, bez tak to ani nejde proskákat a skočíš do víru asi tam. Tak tenistka. To máš to do weekly vlogu? Jo. Udí jako trmelec. Jaj, ale jsi tam? Ještě žiješ? Dej mi potřeba save do Kamo, takhle ztracet život. Jako čím, že držíš kameru, díváš se na nás? Ne, promiň, jedu.
Pojď, Mangu. Tak počkej, no já si jdu pro větrat. Ty se jdeš pro větrat, hej, ty Šimon ti tam čeká, kamo. Všim. Takže až budeš nadávat, kamu, že to? No teďka jsem čekal já. No určitě, tady hraješ nějaké slepice. Dívej, a už je i po kaprovi, tak to je v prdeli. Ale já čekám. Mě se předradovávají snímky, takže... Já si dám bombonky. Žvíkačka. Dám si, neboj strecu. Jasné, pupíku. Šimon, Mauglo, hrál nějakou stupidní hru, skakal tam kamu ze slepici a říkal, že jde ještě kouřit. Tak jsem mu řekl, že až bude nadávat, že jde pozdě domů, takže to je jeho vina. Jo, dobře, já vím. Co děláte, Elší? Kytajáme. Děláme se na takovou píp. Ale já jsem rád, Mauglo, že už vidíš, jakoby, jaký je ten proces toho vytvořit to video. Že to není úplně jako srandička. Už vím, co to děláš po nocích. A dost. Mauglo je hlavně dneska fakt progresivní youtuber. Dvě videa schvalovat za den, to ani Lukáš neschvaloval. Ty vole! Ještě budeš potřebovat to. Máš se co učit. Budeš potřebovat podpisové kartičky ještě. Tam bych dal to zaběr z toho druhého videa. Tak nejde otevřít kufr. To je, ty jsi úplně v pánismu. Kamo, jeden kameraman stříhač, druhý kameraman stříhač, oba tu deleguje. Řekli jsme si, že vypadneme z baráku. A vyrazili jsme za Peťou Matušíkem, protože má novou garáž. A je to podle mě hodně americký Santa garáž. No, zdar. Ahoj. Kámo, to je garáž snu. Yes. Kámo, tak to je top. Je to už montuješ narazníček, jo? Nero, kámo, radši smrát. Jo, radši smrát. Já tady nemůžu úplně natáčet celou garáž, protože tady má ještě jeden pan věci a nepřeje si to úplně. Je to ale klidně si půjde, jakým je na storyčko, já to natočím. Já uvažu. A zatím jenom uvaha, ale že bych, kamo, šel zpátky do Zetka. A nějakou jiného. To je moje bývalé Zetko, no. Tohle jsem měl já. A Peťa si, si koupil Rocket Bunny. Jo, tuhle větu má podle mě Peťa strašně rád. Určitě. Nenám, že to bylo, jak byl u mě na geometrii. To laky? To je borec s pizzou. Prostě cizí člověk. A to laky o Zetko? Říkám, jasné. Tady sedí. No co si myslíš o tom, že bych si koupil Zetko a taky rozřezal na Rocket Bunny? Já mám takovou vizi, že bych chtěl prostě příští rok jezdit takové ty normální akce. No já uvažuji, že bych, víš, na takové ty menší akce a na třeba menší závody bral Zetko a Žigulíka. Možná bych chtěl Žigulíka. Teď tady líkuju dost věcí, no uvidíme. A dost. A dost. Vypadá to krutě! Nesedí to? Jak to víš? Zkoušel tam ty přední lemy? A nevychází to, jo? Prostě tam nedám, protože tu máš vlastně, to musí všechno pryč. No jasné, no. Musíš to odjeba. Zadek taky nesedí. Počkej, ale tohle budeš zřezat? A i zadek budeš zřezat? Zadek, jenom lem, no. Jenom ten lemík, jo? Aby si tam došel do toho. A tak to asi vyjde pěkně, ne? Jo, toto jako řízneš pryč. No. Jo. A to jsou moje kola. Tak já mám půl úplně ty stejné a máš je ty. A jste neviděli, tak Peťa dělá komaxit. Jste jeho potřebovali. Něco s komaxitem, tak stačí říct Peťovi. Jo Max, to co má na zadech. A jako ty chceš koupit celé to IRPčko, nebo celý ten Weissfab? Ne, ne, jde o to, že... Ale Weissfab nemá celou na pravnici, ne? Zadní nevím, ale přední ne. Že my, jo? My jsme bojovali s odklonama, víš? On to bude vidět. Jak se zdi, jo, vidím. Jak se zdi na Slovensku. Vidím to, no. Prepač. Za skolo, aha. Přímo 90 stupňů. Prepač. Jsem to viděl na dveře, tak jsem jenom přidal na to do zadního kola. A co máš teda všechno v plánu? Jen tak zběžně. Můžem si můžem si pak natočit solo videjko. Ty si na tu nádrž, hodí to dozadu, chladíš dát dozadu. Spraví ten kufr nějak. Jako chladíš, chceš dát dozadu ani nádrž nahoru, ne? Jako nádrž do kufru. Fakt? A vodu do kufru? Ale tu nádrž bych možná nechal dole kvůli těžišti, ne?
Chceš to zajebat nahoru, jo? Počkej, chceš, chceš to teda celé, vyře, celé vyřezat jako a dát tady trubkový rám, jo? Jo, takhle, no. Jo, a... Když se podařilo jenom rozbudovat sem. Aha. Pak už nebyl čas, tak si ho nahoru. Takže to řízeš komplet a uděláš tady trubkový rám. A dopředu budeš taky dělat jako řezat nosníky, nebo? Ne. Ale když by tam byly ty kolaven, tak není potřeba tam nic dělat, protože tam bude místa do třetí. Jo, bude no, brutálně. Jo, to bude brutálně, no. Ale bude, budeš dělat nějaký jako bežbar, ne? Nebo necháš to tak? Úplně celé? A tak to je originál, víš to. Mám pro tebe to kolo, které jsem odstřel v kotu. Moje kolo. Moje kolo? Jeho kolo. Kamo, já jsem mu dal všechny moje kola. A vůbec netuším, v jakém jsou stavu a kolik jich ještě mám vlastně. Já jsem si tež půjčil od kolegy o pět kol, vrátil jsem čtyři. My jsme řekli, že v létě z toho uděláme bazén, kam? To je cool, jak to vydrží pera, jak to neprojede, ty plomiče z krestu. Doufejme. Co, líbí se ti to kapře? Že by nová jíkra dvě? Kamo, vypadá, že už jako má hodně peněz, nebo... Tak felinu v pick-upu, kámo. Jako je to raritka, co si budem? Ale já potřebuji auto, ze kterým můžu normálně jezdit. No však felina v pick-upu, ideální. To pouliční osvětlení, to je top. Co to bylo před tebou? To bude sedět, ne? To prostě... To nevůbec. Ale víš, jak tady zavazy, ještě držák toho blatníku. Tady zavazy nějaké věci, možná než prostaneme dál. Hlavně, tak Pavel to má na autě, ne? Ta díra. To už je ježděná? Není, ne? Ne, to, ale měl týpek strašně dlouho. Počkej, já jsem ti udělal fotku ještě. Kapříku, vloguj chvíli. Dobře. Takhle rendov flexi s cizím autem. Nechat černou nebo jaká bude? Jo? Možná nějaké polepci. Jo, Max. Jo, takhle, jakože uděláš nějaký kád, jo? Tak jo, my už za chvilku pojedem. Peťa nám ukázal svůj novou garáž, má to tady parádní. A... Doufám, že si to můžeme zase někdy stavit, Peťa. Ne? Uvidíme. A budeš teďka makat jako furt na Z-ku? Co roba dovolí, no. Je mi to jasné. Je mi to... A příští rok chceš jezdit zase tu samou kategorii, nebo chceš jezdit? Pro tři, no. To je to samé, co jsi jezdil letos? No, já jsem jezdil Street. Ty jsi jezdil Street, jo? A pro 3 je jiná v čem? Street Plus. To znamená? Silnější auta, rychlejší. A zase jezdíš solo, nebo? Větší úpravy a první 4. Jakože nejezdíš Bentley? Tam musí jezdit top 4, jo. Top 4 Bentley, jo? Musíš to jak vysvětlit, protože ne všichni znají tady tyhle... Na Streetu se vlastně Bentley nejezdil vůbec. Jasné, ale ty jsi dopadl... kolika ty? Druhý, takže jsi jakoby druhý vicemistr. První vicemistr. Jenom vicemistr. První vicemistr. Tak... Mistr, vicemistr, třetí, čtvrtý, dal už nikdo nezajímá. Takže Peťa je vlastně vicemistr České republiky. Ve streetu. A příští rok by si chtěl bojovat o mistra ve streetu plus. Proč, no. To už jsem nevěděl, kdy to bylo street plus. No, okej, okay, tak uvidíme. Já doufám, že sem ještě pojedem za Peťou natočit nějaké full video o Z-ku jenom. A Peťa je teď taky hodně vyřečný, takže on chce být hodně na kameře. Ale určitě budem točit. Ty říkáš, že něco točíš, že už trošku? A točíš jakože mluvící nebo timelapse jenom? A já budu tak odsvědět pusu, jo? Tak jo, tak my frčíme. Tak, Peťo, natočil bych to tam, ale nemůžu to tam natáčet. Takže ti dám pěstičku tady. Zatím, čus. Jsme si trošku posekali. Rozkou tu kapuci, kamo, to vypadá, jak měl nějakou ulitu. Ej, v příštím weekly vlogu už tady bude to... ta vata. Bracho, jestli ji nenalepíš, tak ji nalepím vlastně ručně. No každopádně, jsme chtěli jít brzo spát. No, já spávám ráno, kamo, no? Do doktora. Půl druhé. A... My tady čilujeme u Randolfa a tak nějak rozjímáme nad vším úplně vlastně. Děláme bitevní plán pro rok 2022. Až 2029. No, ne, spíš se tady tak bavíme celkově o všem vlastně. O tom projektu, jako o Furbokem, o tom, co chceme točit a tak no. Asi by mě vlastně zajímal tvůj názor,
na to, co by tě jako třeba i bavilo za content, protože my jsme se o něčem bavili. Nebudu ukazovat, co ukazoval Rendot. My jsme se tady o něčem bavili a zajímalo by mě jakoby názor toho, co bys si chtěl třeba vidět od nás a co by tě zajímalo a co bys třeba mohli zkusit natočit, protože vlastně nevím, prostě tady tak rozjímáme. Protože ne každého baví všechno, co my děláme a chtěl by vidět něco jiného. Ale co víme určitě, tak furt Felicí s duchem už točit nebudeme. Byť já bych chtěl, by to strašně bavilo. A mám třeba asi vyka navíc teďko. Umí jíkra plavat? Naučil jsem kaprovo auto takzvanou jíkru plavat. A já vím, co uděláme kámo v příštím weekly vlogu, ale nemůžu to říct tady před tady tím člověkem. My ti neděláme nic s autem. To auto dělá s náma. Ty jsi chtěl udělat něco velkého? Ty si kompenzuješ velké věci? Ne. Bracho, já jsem klidu. Ne, to je jedno. Velký, třeba sraz bych chtěl udělat obrovský. To bych chtěl taky, no. Ale jako fakt jako prostě. Ale pořádný, jakože to udělat prostě jinak. No a hlavně jako 100% bracho víkendový. Po našem. Jo a 100% dvoudenní, musí. Sraz musí být jako kámo, víš, jako jsem děcko narozené v 90. rokách, stejně jako ty. Jsi starý chuj, no Randolfo. Nápodobně. Takže když se řekne vole, pouštní války, vole, Race Wars, vole, všichni víme, co to znamená. Car Wars. Race Wars? Car Wars. Prostě pouštní. Mimoňské války. No to bylo jasné, to byly mimoňské války, to už tu bylo. A myslím, Richard Zbysele, když jsi viděl. Jasné, no. Ten jejich sraz tam. Jasné, no. Jo, jinak ty jsi měl dobrou připomínku, kamo. Já mám vždycky. Jsem vydal video s Evem, kde vlastně jsou ty karbony. A někteří lidi tam jako psali, já jsem za to rád samozřejmě, ale jako negativnější věci. No, že jako, že k***me klasiku. Ne negativnější věci, spíš tam psali to. Že se jim to nelíbí. Ale ne, to, že se jim to nelíbí je v klidu, ale spíš to, že ty jsi zničil auto. No jasné, ale jim se to jako nelíbí, že to je klasika. Jenže rendovně úplně hustou připomínku, co mi vůbec nedošla, ale dej si Google a napiš si tam Lancer Evolution Fast and Furious. Jasné. Ten film všichni jmenovali, milovali teda, všichni ho sledovali, všichni díky tomu je zafixované Eva. No. A to auto je tam kámo celé z laminátu, je na tím obrovské hnusné hliníkové křídlo kámo. A jako to křídlo není hnusné, protože je obrovské, ale je hnusné, protože je malé, je to to nejlepší křídlo, co tu se vozilo na oplech tigrách a podobně. No jasné, no. A ten polep, víš jak, prostě no, jasné, celkově. No. Jo, a je už kámo, a teď si máme, co to je za rok. Hm? V té době to bylo nové auto skoro. No jasné, no. Závodní ikona, rally, ty no a kámo, co teprve, no sorry, vole, budeš pípat, ale co takový Tokyo Drift, co všichni čumíme a známe ho na spomeň. No on tam na mé z něho udělal zadokolku ten tak zničil klasiku, ty vole, na donášku jídla, chápeš to? No jako je to halus, přitom jakoby reálně, my jsme s tím Evem udělali to, že jsme tam dali splittery, které jdou sundat a demontovat na originál auto během kámo 40 minut hodiny. Hele, reálně, když ty si mi řekl, že budeš dělat karbonový bodykit. Já ty si myslím, že to rozřežu, jo? Nebo? Já jsem si představil, že bude, ta je prostě ta vyloženě okruhová verze. Jo, jo. Platníky, narazníky, kapota z lamina. No jasné, jasné. Z lamina, pardon, z karbonu a všechno bude jako černé a říkal jsem si takové typy, no tak to už je jako next level, víš jak shit úplně. Hm. Ale ty si se právě udělal s tomhle doplňky, kam. No jasné. Chápeš, prostě aeropaket na to. No jasné, jo, přesně. Jakoby to, přesně to je jak Night paket nebo AMG paket kámo na no, Mercedesa. Jasné, a víš jak, a ty lidi řeknou, že si prostě zničil klasiku kámo tím, že jsi tam dal na nárazník dvě. V konečném důsledku kámo, když si koupíš Ačko a Ačko a v AMGčku, tak ono má splitter, má dvě ty lyžinky, má vzadu kámo difuzor a má křídlo. Ale to myslí tak, že to není prostě ta klasika, ta Ačko, chápeš? Já vím. Ale jako, podívej, jak vypadá Evo, které jezdí vrchy. No jasné, no. Jako Evo není auto jenom na rally, chápeš? Podívej se, jak vypadá Evo, které jezdí drifty. No jasné. To samé se Subaru, jako. Už taky Subaru, které jezdí drifty. Jo, a tak hlavně, já kamo to nemyslím špatně, ale se snažím sledovat i tu zahraniční scénu. Hmm? A když se kam páš do Japonska, třeba,
Tak kámo, co tam dělají z těch F? Co dělají ty Voltexy, kámo, tam? Hlavně víš co, každý si udělá s tím autem úplně to, co chce. No však je. To, co chce. To je pravda, no. Mě baví třeba, že si pletou naše 46, kámo, přitom jsou úplně odlišné. Kámo, to bych tak chytl a tak. Včera jsem tě viděl, Lukáši, v Klinkovicích. Randolf, co jsi dělal v Klinkovicích? Jako kamo, reálně spletl no jeho 46. Kam, reálně, hodně lidí si spletlo, kamo, moji 46 a Randolfovu 46. I na storičkách jsme byli označeni opačně. Jo. Přitom je to, kámo, úplně stejné. Teda úplně odlišné kamo, auto, kamo. Jak by někdo řekl, mohl říct, jako, o jeho možná chápu, jo, on tam nemá nikde napsaná, kibo, ale ty tam máš prdel Janíza Randolf a je to od Lukáše. Všude je Randolf, všude je kokeš, vole. To je úplně jiné, chápeš? Oni prostě viděli 46. Pokreslenou. Pokreslenou, no. Já mám černé okna, on nemá, já mám černé kola, on nemá. Kámo, co jsem vymyslel teďka, jsem volal dneska. Já mám V8, on nemá. Počkej. Něco došlo. Kámo, jestli vidíte, jako nevidíte rozdíl mezi jeho autem a jeho autem, tak byste si měli jít zajít kočním. 100% neřídit, 100% neřídit. Nechoďte za volán. A zkontrolujte si, kolik jste měli ten den promila. Ne, ale kamo, dneska jsem, když jsme u té mojí 46, dneska jsem vás ze středu z dětského domova a vymysleli jsme, kamo, cool věc. Já jsem mu volal, jestli chcou reprák. Žádné sporty, ok? Já se nemůžu odepsat na půl roku, kamo. Já jsem s ním volal, jestli chcou ten reprák, protože jsme se bavili o tom repráku, anebo jestli spíš jako finance, jako z naší strany, víš? Mm-hmm. Jako boombox, jo? Jo, mm-hmm. Plus chceme udělat samozřejmě ještě nějaký stream, ať to jako podpoříme i jako větší částkou, nejenom od nás. Mm-hmm. Ale on říkal, že ty děcka, jakoby, teď to řeknu blbě, ale tak to mám jakoby od něho prostě, že ty děcka tím, že se s náma kámoší a mají ty věci od nás, takže dostali jakoby strašný kredit od svojich kamarádů. Mm-hmm. A mě napadla úplně, kámo, krutá věc. A už to mám jako předpřipravené od Strejda, mi to poslal. Chtěl bych jenom říct, že... náš parkovací systém tady je velmi dokonalý a hlavně sofistikovaný. Výborné. Strašně se mi to líbí. Využíváme ten prostor na 100%, kluci, to je úplně bomba, ty vole. Jako... normálně nádhera. Přesně tady ten systém by, vole, měli využívat na parkovištích, aby zvětšili kapacitu parkovišť. Jo, super to je, pecka. Mám rád, že tady každý přijede, zahodí tady to auto, vole, jak do křoví a jde do p***lu, vole. Já? Kamo, já stojím, vole, naproti, vole, tam toho křápu bílého. Dneska výjimečně, vole. Hej, Randolf. Parkuje jenom jako kolem. Randolf, co kdyby si to auto dal jakoby takhle do té... co kdyby si to... kamo, počkej, dobré, klídeček, vole. Co kdyby si to auto, vole, dal tak do té garáže směrem? A štosovali bysme se normálně už takhle. Jikru můžem posunout ještě tam? Co nejde, kámo? Otevřím tu bránu. Neboj, prostě kurvem, nebude tam. A... ne, ta brána se otevřít ven. Tu hromadu kol, to si nevšimejte, to mi dovezlo Mauglo. Ale, kámo, jíkru zaparkuj tam. Kolem baráku můžeš jezdit fabkou. A takhle se pěkně zaparkujem a budem tu jak u lidí, kámo. Jdem to udělat hned? Jo, hned, prosím. Počkej. Jo, pojďme to udělat, vole. Jo, pojďme to udělat, to se nedá. To se nedá tady. Jak Tomšo, vole, ty jsi zaprkl jak největší OG, vole, gangsta tady, vole. Jenom jsem chtěl říct, že by mě zajímalo, co si o nás myslí tady přistěhovalci, sousedí. Ale kamo, ale tak oni tady nebyli, chápeš? Oni tady, vole, teďka začali... kamo, já jsem tam, ale tak ten barák tu stojí, vole, dlouho. A jenom bych chtěl říct, že je super, že tady před barákem, vole, stojí tři černé auta. To je fakt top, ty vole, a jíkra samozřejmě. Ještě že, bych si myslel. Hej, pojďme to tu, kámo, vole, dát dokupy, hej, to se nedá. Jdem to tu dát dokupy. Prosím? Že nechci jezdit fabko. Čum, tohle je největší, vole, frajer, čum. Jej! Top. On když přijede do obchodu, kámo, tak on se to veme jako košík a nakupuje rovno do toho. On jde v tom rovno, do autosta, mezi regálama. Dobré, tak pojďme. On tam leze, zavali mu, on se tam leze.
Tak pojď, tak vem klíče od Fabky, Fabku hodíme sem, jíkru posunem. Dobré, vyparkuju ven. Vyparkuj tu střelu, kapře. Hlavně motor tam je. Plavej! Do prdele! Jo, dej mu, zastudená! Musím to všecko odvést. Manko mu to tu včera dovez. Jsem to u něho měl z Prahy ještě. Tak to tady teďka naskladám a na jaře to odvezu. Kámo, nějaký klučina mi normálně donesl to na garáž elektrony, že je nepotřebuje. Tak. Dobré. Jo? Jo, určitě. Já víš co, vemem drona a budem hrát takhle Tetris a budeš volat vysílačkama. Tomša, 3 metry doprava. Pisky Vančungu, sedej do té, vole, plexly černé a vypadni. Kama, to byl styl hrát Tetrisu. Vidíš to, to by byl content, vole, na hru. Jsem říkal, zapnou drona nahoře a všichni budou mít vysílačky a jenom ten, co bude hrát, tak bude říkat, kam kdo má jet. Ne? Tak, konečně tu bude trošku pořádek. Já bych měl udělat pořádek i tady v dodávce, já tu žiju a je tu fakt bordel. Samozřejmě, jestli to chyt na mě vybitou baterku. Spíš tomu nevěřím. Tak. Aj. A nic. Já tu mám booster! A? Jo, to chytne, to chytne. Podle mě z poslední, ale chytla. Tak schválně, kolik tu teď bude místa. Jo, ale najednou je tu pořádek. Ještě to kapr možná bych zaparkovat blíž. No každopádně teď se tu vlezou další ještě dvě auta. No teď zaparkuju já, tak ještě jedno, no. Konečně. To je podle mě naposled, co to tak vidíme, ale. Já vím, kam, ale to se nedalo. To si chtěl vyjet a musel si vzít 4 klíče, aby si vyjel. Přesně proto parkujeme jako a vydělám místo všude. Si musím dostat do kufru. Do prdele. Jo, počkej, tady otvírat to okno vlastně. Yes. Máme se na výsledek ještě. Plachta. Nádhera. Ještě se tu vleze jedno auto a když by náhodou někdo přijel, tak může dát jedno auto sem, sem a sem. A potom další dvě třeba ven. Hoši, vypadá to jak u lidí, máte radost? No, ale nebude tady nikdo parkovat. Čiže tu nikdo neparkuje? No ani nebude, Lukáš. Hej, ale víš, co bychom mohli? Udělat si ty cedulky, kámo, na parkování. Ale víš, to se mi líbí, no, že jsou tady vyhrazené zóny. Sračky, auta. Sračky. Auta. Jo, jo, jo. Ale super, mám radost. Dobrý večer, právě vyrážíme do Novičína. Byl jsem natankovat, protože jsem je úplně prázdnou nádrž a jedu Mercedesem po mega dlouhé době, protože už tam mám nové brzdy a brzdí skvěle. Byli jsme s tím vlastně jenom v Praze, od které bych se s tím nejezdil. A těším se. Je to podle mě úplně poslední mejdán, než to tady za všechno zavřu. Takže tam, že to bude peklo, těším se. Já jsem většině studoval a byl jsem tam vlastně od střední od 15, něco takové, 15, 16, ne? Jsem tam byl vlastně 4 roky a pak ještě na výšce. Takže dlouho a doufám, že se tam uvidím se spoustou lidí, se spoustou kámošů a doufám, že se tam rozbijím úplně na mrtky. Takže jedem, odložím kameru, protože budu řídit, ale vidíme se v klubu. Asi mě není klasicky úplně vidět, ale mám radost, přijel jsem do Jičína a je tam fronta jak debil před tím klubem. Takže to značí, že by to dneska mohlo být dobré. Ježíš, já se tak těším,
mě to vždycky úplně brutálně nabije, prostě když dobrý mejdám, tak prostě to nejde popsat. Jdeme tam, já se moc těším, jdeme tam tady obkecávat. Já moc úplně nechci natačit tomu klubu, ale je tam frontička. To bude dobré, to bude dobré dneska. Tady je úplně narváno. Hej, co se to dělo v tom Jičíně? Do prdele. Reálně jsem musel posunout hraní asi o hodinu nebo o hodinu a půl, protože tam byla tak velká fronta a nestíhali to odbavovat, že jsem to posunul, protože jsem mi bylo líto jakoby všech, co stojí dole a nestihli by třeba to hraní. Bylo to kruté, hej, fakt to bylo kruté. Jakože už dlouho jsem nezažil tak energický mejdan a prostě takovou atmosféru a všecko. Poboží to bylo. Nemohl jsem samozřejmě nahrát úplně z mejdanu autorským právům, ale hej, fakt to, co se tam dělo, bylo úplně banger. Jednu chvíli tam bylo takové horko, že už já jsem si myslel, že půjdu pryč a někteří prostě šli na chvilku se vyvětrat, protože to se nedalo, hej, to se nedalo. Ale úplně jsem nabitý energií prostě z vás všech, co tam byli. Bylo to úplně super. No, já nevím, co mám vlastně říct za ním. Prostě to byl banger. Bylo to úplně vyprodané ten klub. Kluci říkali, že tam bylo nějakých 400 platících plus guest list. Takže na ten prostor to byl fakt hardcore. A já jsem strašně šťastný, že prostě tam došlo tolik lidí. Fakt strašně moc jsem rád. Bylo to boží a jsem unavený. Jim, by the way, je 6 hodin ráno. 6 hodin ráno. Protože jsem samozřejmě potkal spoustu známých a kamošů a prostě lidí, tak jsem se ze všema zakecal. A je 6 hodin ráno. To bude zítra náročný den. Ale ještě jednou bych chtěl strašně moc všem poděkovat. Bylo to boží. Bylo to boží. Mám z toho hroznou radost. Doufám, že se všechno tady ta situace uklidní. A bude to brzy zase všechno v pořádku a budou mejdany a budeme jezdit a hrát a bude to fajn. Já jdu spát, možná si dám ještě rychle vanu, jdu spát úplně se skvělým pocitem. Takže ještě jednou moc děkuji, bylo to úplně boží. Já vím, že to říkám furt dokola, ale top. Mrzí mě, že jsi tam nebyl i ty, protože to bylo fakt super. Takže dobrou noc. Ještě jsem dneska nic nenatočil a už je tma, protože jsem šel spát strašně pozdě, až kolem 7, jak? Už je 40. Oj, vařím si jídlo. No, jídlo, takovou čuňačinku. Noče mi udělala masičko. Já jsem dostal chuť na francouzskou polívku. Tak jdem byl v obchodě, tak mi zrovna vzal francouzskou polívku. Jdu si jídat, akorát nemám vajíčko. Párek jsem tam už dal, oblíbený. A stával jsem asi ve dvojku, no. Takže jsem takový trošku rozbitý, upřímně. Ale stál to ten včerejšek. Mega, mega mě to bavilo. Hej, oh, mě to tady bubla. A stál to za to. Sice se bojím, že teďka nebudu, jako nepůjdu spát brzo, ale budu tomu se zase nějak překroutit ten spánkový režim. Ať to je zase v čilu. Takže Randolf dával IRL stream, že dělá palačinky. A říkal mi o tom, že půjde dělat palačinky. Tak jsem se rozhodl, že mu jdu třeba dvě ukrást. Akorát jsem zjistil, že nemají cukr moučku, ale nejradši palačinky jenom s cukr moučkou. Fest, to mám nejvíc rád. Jenom prostě palačinka, posypat cukr moučkou a je to vyřešené. Ale on prý tam chystá takové ty komba, jakože banán a nutelu a tak. Tak jsem na to sakra zvědavý. Ale jsem jinak úplně v zevlu, hej, dneska. Brutálně. Ono prostě asi, když jedeš celý týden, tak prostě potřebuješ vypínačku na pár dní. Takže dneska fakt jakože odpočívám úplně. Úplně celý den. A kapr už je asi zpátky. On tu nebyl předtím. No to jsem já jsem reálně zvědavý, jestli třeba v té palačince budou ty kousky vajíčka. Jako z kořápky. Jak nemáme palačinky? Já to slyším. Zdar. Nemám krystaly, vy nemáte palačinky? No tak to jste nesnědli. Nejvore. Jako fakt? No, tak dojedli jsme, no, já ti dělám další, kamo. Jako reálně jsme snědli všechno, co jsme udělali. Já bych udělal asi 4, no, ale to se bude. 2, 4. Kamo, já 3 hodiny čekám na to, že ty uděláš 4 palačinky. 9 jsme jich snědli, ty kar. A už dělá, nebo? Vy nemáte cukrmoučku, kamo? Ne, ne. Já reálně jím palačinky s cukrmoučkou. A na co? Vevnitř je to?
vanilkový cukr v tom těstě. Jo, já si myslím, že tam jsou kousky z kořápky. Ne, to by tak odpovídalo. Ne, víš co, kamo, taky nemusíš žrat nic. Ha? Hrdino, vole. Kamo, jakoby 3 hodiny se peče podle třeba prase. Mm-hmm. A ne jako, vole, palačinka. Tak, a zkus namíchat těsto bez, vole, míchače. No, vidličko. Ale, že víš, mně by to šlo. Misku? Já jsem vysypal kokina, abych měl misku, ty kámo. Tak ty, já nemůžu to, že tady nemáš vybavenou domácnost. Ty kámo, palačinky se dělají 3 minuty, pokud 3 hodiny nekecáš s čet. Čau, to je čet. Tak už tam jedej, vole. Čau, to je čet. Ty kulička, vole. Tady do dneska streamuje z telefonu, jo? Ty vole, takže čet bude ve Weekly Vlogu. Bude. Čet. Pozdravte do Weekly Vlogu. A tam jede, ať tam mají jména. Aha, tady. Styl. Jo, všechny ty moje ikonky tam. No, jak se rozdělí všichni? Mm-hmm. Protože ti trvají palačinky. Hej, ty ikonky mě zabijí. Ach jo. Kámo, já mám hlad. Už jsi, já jsem tu přišel na palačinku. Tak jsi? Jo. Co jsi přines? Sebe. Kámo, když jdeš někam a něco víš, že dostaneš... Chtěl jsem si vzít cukr, ale tak to jsem zapomněl. Seba! Lukáš si zapomněl u mě na kanclu kameru. Takže počítám s tím, že ti nenatočí konec k tomuhle jeho weekly vlogu. Tak to udělám za něj, protože je taška. A máme neděli 9 hodin ráno. A my jsme se s tom všem rozhodli, že pro cigára a pro ocet se projedeme MRM. A otoď se. A já vezmu bavko ven. Já už ho nějakou chvíli zahřívám. Ta už roste, tak už začnem chladit. No, každopádně. Dobré ráno, Tomši. Každopádně jsem zvědavý, jak French štát pobere to, že v 9 ráno tady pojedou dva k***ky úplně s uřvanýma autama, co nejvíc snad tady jsou. A uvidíme, možná těžně se natočím po cestě. Každopádně doufám, že Lukáš bude rád, že jsem zase udělal jeho práci. Takže, když tak se ještě ozvu. Seba. Já jsem chtěl říct, že jsme jeli teda dvěma autama na pumpu a do Alberta. A jeli jsme pro jedno smoothie pro mě. A tom však bral ocet, aby mohl udělat snídaní. Ale za mě skvělé ráno. Teď ti užívej 8. To musí nenávidět, ty vole. Co už, it is what it is. Tak se všichni mějte a vidíme se u dalšího weekly vlogu. Není zač, Lukáši, faktura přijde. Já jsem zapomněl jdu spát. Co, ty jsi nespal? Ne. Proč? Do nespí, nezaspí, ráno jsme měli vajce na snídani. Ty jsi fakt nespal? Ne. A proč to děláš? Abych si srovnal spánkový režim. A proto jdeš spát, vole, v jednu odpoledne? Není jedna, je jedna. Tak ještě musím vydržet. No, já jsem přišel na barák a tady se zazděhu věci. Tomšovi se stalo to bebínko na autě. Tomi, co se ti stalo? Jo, vapka, no, ale vidíš, tu je to nějaké doleptané a tady je to taky doleptané, že tam muselo něco pokapat, vole, a... Ale to už tam muselo být, to jsme si prostě třeba nevšimli, vole. Ty vole, to asi budeš muset prodat. Jo, no, prodám ti to. To je úplně, já to nechci. Ne. To je úplně mrtvé. No, to se přelakuje, jak se bude dělat body kit přes zimu, tak se tohle to vyme. To já, to je totálka, kamo. Já si myslím, no. To je totálka. Do šratu. Až tady je MR2 ještě napis. Se odleští. Za pětku, kdyby někdo chtěl. Kdyby někdo chtěl, tak za odvoz, no. Za odvoz? Za odvoz. Lepší jak za pětku. Dopak na. Co? Dívej, raz, dva, tři, čtyři, pět palet. No, když se v neděli nudí, tak vytáhl auto a dojel. Čo, Dár? Na moji kytaru? Co? Kde máš kytaru? Tady mám kytaru. Kde? Jo, jako to? Maugli, co se ti stalo, nám spíš řekni. Tady ti zabrnkám, vole. Mm-hmm. A co se ti stalo? Jsem nemocný, vole. Jo? Jo. Z čeho? Ze sebe. No, určitě. No, nedám to. Dár? Já mám krátkou ruku. A má krátké pelo. Tak to pustím. Mám dlouhé, ale ruku mám krátkou. Pustím, tak to hodíme kam. Hodíme to? Na to nějakou rychlovolbu.
Jakože katapult, jo? Odjištění. Tohle to tam, ti to na záda, ty to neseš. Tak já to tam na no my diskutujeme ještě s taťkou, jestli to dát tu, anebo tam dolů kam. Maugli, kdyby někdo chtěl něco převést v neděli, tak se ti má ozvat, jo? Ne? To, to ne. Tak není? Ne, tak to nefunguje. Aha. To je jenom moje hodnost k tobě, vole. A k tomu, že jsi ztratil klíč. K tomu, že jsem ještě 2 hodiny vyjel klíček. A kde teda byli nakonec? Na zemi, vole. Na zemi leželi? A tak oddychl jsi, že? Jo. A uděláš druhé? Já určitě udělám druhé. Tak jdem to složit. Protože Koudy nám dal to, mu zůstává dlažba nějaká. Tak nám dal dlažbu, protože tady chystáme takový projektíček menší s Mauglem. Možná ještě letos ho budeme dělat. Uvidíme. Každopádně, kdyby se cokoliv chtěli převést, tak Maugli vozí, má i bagr, takže není problém se mu ozvat. Asi na Instagram, ne? Takže vám tady hodím Instagram. Kdybyste někdo potřebovali, tak stačí napsat. V neděli jezdí nejradši. Zásadně v neděli. A to jezdí při 50% slevou ještě. Takže je už... A, ještě stíhám. Je totiž neděle 23.59 a Tomša nám z Prahy dovezl hot chicken flour ramen. Hodně tady experimentujem. Chtěl bych jen říct, že možná už nebudu točit další weekly vlogy, pokud tohle sním, protože to vypadá fakt jako jedovatě. Proč to neskutečně? Kolik nemělo tam být víc vody, kámo? Ne, dal jsem to ještě víc, než bylo na drysku. Mám zkusit tohle? No nevím. Tak to ses posral, ne? Já jsem ti chtěl říct, že ta voda je na tom to nejhorší. Když si to dáš s nudlemi, tak se to ještě dá, aby ti to něco vystabilizovalo. To nemůžu zapít tím, že? Zkus, kamo. Když už se to dole. Dej si. A tu šťávu, no? Víc si dej, ne? Hej, jdeš tady tak srknu. Ty kámo, to úplně cítím, kámo, že tam ještě je špatně. Je, no. Kámo, to nemůže člověk sníst přece. A protože je furt. Já jsem měl... Já mám není to v klidu, kamo. Není to v klidu, ale jdu si dát další. Já si to zkusím nudličkama. A je to v klidu. No já nestaším palivy, kamo, takže... To se potřebuje dát. Už jsem asi jedl horší věci. To rychle sežel. Myslíš, když se sežereš, že se žereš rychlejc, tak to nebe. Jo, když to proteče, tak ti jenom pálí půjče. Ale drž se vůbec. Já vás jebu. Kámo, mi tečou slzy, hej. Já tohle by the way hodlám celé sníst, jo, takže... Na prty, vole, tak ty jsi jiný matador, vole. Kámo, to nemůže člověk sníst. Já ti říkám, já mám doma ještě tu samou, jakoby... Oni do toho dávají vždycky tu samou omáčku, ale já si dávám 2 times spicy, ještě jsem měl jednou. No pojď, kapře. Kamo, to fakt jako řeže. Ale jako je, není to takový to jako... Dej si celou žičku. Ale čuchám. Ne, to přestane. To přestane, ale ty jakože fakt to jede. Ale víš, co je nejhorší? Víc šťávy si dej, kapře, nebo... Že ti mám plnou žičku. Jakoby když to žereš, asi podle mě někde ve 3/4 už, ale to už pak... To předtím pálilo víc. Dáš si brdel? To předtím pálilo víc. Ani trochu, kam. Víš, já jsem tam to neměl teda. Ale jsem si k tomu čuchnul. Ej, tobě to nic nedělá? Co? No to hraješ, kamo, to mi neříkej. Tak. A já on vždycky jede, cajk, vole. Pak má 5. sousto a dělá. Promíchej si to pořádně, ale. No, cajk. To si děláš prdel. Jako já nezvládám ostré, jo? Nezvládám. A jako až v krku, ale vůbec mě to nepálí. Až v krku. Kámo, to se posral. No není to takový to, že ti to jede v puse, no? Že ne, to řeš, že pak, to hned pak začne řezat, kámo, a pak to je, jako když to zapiješ kolo, tak je to lepší. Kámo, fakt doma mám ty nudle a to jsou nejpalivější nudle na světě. Ej, kámo, ale dobré, ale mě tekly slzy, kámo.
Není ještě kaprou. Děláte si prdel, já už to nechci ani vidět. Kámo, potom se mě dneska vypl ten tvůj prášek. A zklamalo mě to. Čekal jsem, že se fakt pomořit. Mě už je dneska všechno jedno. Protože u těch minulých, on Tomša koupil rámeny a potom ještě takové, bylo tam rýžový napsané... těstoviny, rýžový. Rice cakes bylo napsané. A ty rice cakes byly strašně gumový a vůbec neabsorbovali tu pálivost toho, té omáčky. Zvím do tohle. Tak já si dám ještě taky. Jo, to je dobrý, jak debil. Protože nic necítíš, vole. Už ne, no. Děláš si prdel? Kamu, neříkám, že ti to nepálí. Ej, tak já jsem buchta asi, no. Jako jsem asi buchta. No. Pálí tě to. Mě to chytlo, no, zase. Kamu, neříkám, že ti to nepálí. Ty jsi... Hej, to se reálně nedá. Ty to mě hytlo trošku. Ty si, a teď tady machruješ, vole. A kapr, to mě zklamalo, jasně. A fakt, já jsem říkal, že taky lehnu. Že budu dělat frajera a lehnu, protože já už jsem tady tuhle jednu měl. Sice tu víc pálivou, ale čekal jsem, že bude víc jako pálivou. No pojď. Hej, podle mě nejhorší dá se třeba 300 za sebou, kam. To je jedna ještě takový jako vlhký. Kámo, já na to teďka myslím, a mě jenom sliní v držce, kámo. Já taky. Tak já si dám tři za sebou? Dej si třeba dvě nebo tři, no. A to tě pak kopne víc. Že, kapr? Jede mašinka. Já jsem ti říkal, že mě to víc kolik. Aaaa, to bylo, ej, vem si to do p***, prosím tě. Dej mi ještě kam. Počkej, jak to takto vidíme. Když vyjáš žiličku z jazyka, tak to potom kamo není tak hrozné. Fakt. Končím. Kamo, jak to můžeš takhle jíst? On to žere jak děcko suná, vole. Jo, ale pak ráno bude, vole, na hajzlu brečet, vole. Prestartovat na měsíc, vole. Ráno, kdybys mu dal zapalovat. Ej, to není možné, kapr, to mi neříkej. Zapalovač v prdeli, tak odstartuje. Nech je tam něco, hej, ty vole. Počkej, dej vole. Dej si pět sou za sebou. Ne, tři si dám stovka. Pět ráno. Jinak bych chtěl říct, že se stravujeme velmi skvěle. Ne, to jsme měli dneska takový ten. Jsme měli sushi, tak jsme si dali ještě to. Máte ještě sushi nějaké? Lednice. Jo? Uvidíme, si možná dám ještě. Dej Tomšovi ještě. Počkej, říkal pět za sebou, tak dávám pět za sebou. Kamo, ale to by to nic nedělá, vole. Jsi nějaký imunní kapr, vole. Jsi to teplo. Hej, tak kamo, vypij třeba deci. Deci. Kam, proč to jíš, když to je, vole, dojeb? Protože oni jsou fakt dobré. Vidím, to nebylo. Protože oni je fakt zároveň dělají fakt chlapadu. Ale jsou fakt dobrý. Co? To samý ten nudle. Já fakt, já při pátým soustu necítím žádnou chuť, jak to může jít fakt dobrý. Víte, pro vás, v dalším výkonu já si z domu vezmu, já tam mám ještě tři týdny. Já kámo, nebudu jíst nic palivého. Ne, já. Nic? Co já, je to? Já mám doma troje nudle. Jsou tam ty nejpalivější nudle na světě a potom další dvě příchutě. A to si příštím vlogu uděláme. Ale to je palivější než tohle. Já vím. Já to jíst nebudu. Vím, že Randolf už tenhle weekly vlog jednou ukončoval, ale oficiálně je konec až teď. Já bych chtěl poděkovat, že se to díval až do konce. Doufám, že ti to bavilo. Kdyby jsi nějakékoliv otázky, jakékoliv dotazy, jakékoliv nápady, klidně piš do komentářů pod tohle video. No a vidíme se u dalšího týdne. Takže měj se hezky a zatím čau.